Čau všichni! Jdeme na to! Jaký máš vztah s ostatníma youtuberama? Oni jsou skoro všichni totálně postižený. Už jsi někdy zkusil kouřit list? Jak by se jmenoval, kdyby si byl holka? To je ten náš Martin! Kde můžu sehnat ty drogy, dáš mi svůj, jaký drogy berš? A to je moc rychlý na mě. No, ty myslíš tu otázku nejspíš ze srandy, ale píchám marihuanu. Umíš přeložit do vietnamštiny jmenuju se Martin? Noga Turiga a Štěpi Faga. Jsi do někoho zamilovaný? Ano, jsem. Jmenuje se Vaďák a poslední dobu spolu trávíme snad úplně všechen čas. Zaspívej. Udělej normální smích. Ok, takže. Ha ha ha. Snaž se minutu chovat normálně. Sněz tři šumivé tabletky. Au. No! Rekni vrti. Co je červený a smrdí jako modrá barva? Adolf Hitler. Máš na určitě milion nebo si jel jako černý pasažer? Jelikož žebrání je dost dobrý způsob, jak si přivydělat lehce nějaký peníze, tak to občas jako zkusím, no. Vypadá to asi nějak takhle. Pane, nemáte prosím nějaký listy? Ty jo, ne, ale mám bombu. Yeah, děkuji. It was at this moment that he knew. He fucked up. A ještě neklikej pryč, protože vám musím říct jednu důležitou věc. A to tu, že já jsem letadlo. Zdravím všechny, tady je Flyan.cz a my se jdeme zabít. Flyan, dobrý večer. To je váš kamarád Stera.